tady trenéra výherního týmu PK Levhartice Chomutov. Gratuluju k výhře. Ale bylo to teda velmi těsné. Co si myslíte, že bude potřeba zlepšit do příštího zápasu, aby to tak těsné nebylo? Tak určitě vela zbytočných ztratených lob, které by nemaly být už v takom play-off, jako hráme teraz. Děkuji. Tak máme tady hráčku Michalu Krejzovou, která svou tříbodovou střelu vlastně rozhodla dnešní zápas. Gratuluju k výhře a gratuluju k takové krásné střele. Povedlo se vám někdy takovýhle hezký kousek na konec zápasu? Ne, nikdy, ale byly to teda nervy a mám strašnou radost, že to tam padlo. To věřím a jsem rád, že jsme mohli být u takové vaší premiéry s takovým krásným kouskem. Tak doufám, že to ještě někdy zopakujete. Dobrý den, pane trenére. Dneska teda vám bohužel nebudu moc gratulovat k výhře, ale krásně jste to dotáhli ve třetí čtvrtině, stejně tak potom jako v té čtvrté ke konci. Co myslíte, že byl ten hlavní bod zlomu? Proč to dnes nedopadlo? Protože dala Krejzová v poslední vteřině trojku, že jo? To je první věc. Tam musím pochválit holky za to, že bojovali a vrátili se do zápasu, když to bylo minus 12, to je první věc. Druhá věc, nedali jsme 10 čestek dneska, což je zabijácké doma a rozhodla šťastná střela v poslední vteřině, takže vyhrál šťastnější tým, nemyslím si, že lepší. Nicméně takový je sport a už minule jsme to prokaučovali, ale prohráli ten zápas si sami a prostě vyhrál šťastnější tým, měli štěstí dneska. Děkuji.